Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat asi na ten nejchytřejší dog, který jsem tady měl. Než se dostanu k tomu, proč je Game Dog od Western Digital tak zajímavý, tak spíš jako takový pohled z větší perspektivy, jo? A pokud nějakou dobu používáte přenosný počítač, ať už Windows nebo Mac, tak jste velmi pravděpodobně někdy řešili nějaký adaptéry. Prostě jste potřebovali hlavně u starších MacBooků, že jo, převíst USB-C, respektive Thunderbolt na SD kartu, klasický USBčko, HDMIčko a tak dále. Takže jste pravděpodobně potřebovali nějaký cestovní dock, jako je takovýhle, což třeba u novějších MacBooků pro už velmi pravděpodobně zase tak nemusíte. Možná jste potřebovali něco sofistikovanějšího, co má v sobě i Ethernet. Já tady třeba v každé místnosti mám takový jako komplikovaný dock, který má v sobě několik vstupů, Thunderbolty, Ethernet, karty, HDMIčka, DisplayPorty a tak dále. Já mám přidělený takhle z boku ke každému stolu, takže kdykoliv přijdu, můžu nabíjet svůj přenosný počítač. A vlastně na trhu existuje hromada variant, který jako řeší buď to tu cestovní otázku, chci něco malého, lehkého. Můžete mít samozřejmě adaptéry přímo od Apple, anebo pak něco jako co máte z toho v práci. Co ty věci dlouhodobě neřešily, to, že v sobě neměli jakýkoliv úložiště. Takže pokud jste chtěli připojit externí disk, mohli jste použít třeba NAS externí, to znamená přesouvali se to přes Ethernet, proč ne, nebo jste měli cestovní disk, který jste s toho utahali a ten jste samozřejmě pokaždý k tomu přešlu museli připojit. A to, co se mi právě na Game Docku líbí a to, o čem se chci bavit primárně, je ta varianta, kdy to kombinuje jednak dokovací stanici. Samozřejmě s tím souvisí i možnost nabíjet váš počítač přes Thunderbolt a zároveň datový úložiště. Tenhle dock v principu disponuje všem, co byste od něj potřebovali, nebo to, co od něj očekáváte, pokud máte, řekněme, MacBook Pro nebo MacBook Air. Na jedné straně, kde máte zapojený i adaptér, máte klasický Ethernet, máte tady DisplayPort, pozor, je tady DisplayPort, není tady HDMI, takže však potřebujete tu správnou redukci, pokud k tomu třeba jako já potřebujete připojit televizi nebo monitor, tady to je DisplayPort 4.1, máte tady dva Thunderbolty, jeden má 87 W, to znamená, že jste schopný z toho nabíjet i svůj MacBook Pro, samozřejmě v závislosti na tom, jaký MacBook Pro máte, může se vám stát, že bude schopen udržovat a pomalu nabíjet, pokud na něm budete pracovat a když ten MacBook Pro uspíte, tak bude nabíjet plnou rychlostí. Máte tady klasický USB-Ačka, respektive trojkový USBčko a z druhé strany máte USB-C, USB-A a audio. V principu to funguje tak, že tady ta část, kde máte všechny ty porty, včetně toho adaptéru, máte od sebe a k sobě máte přístup jenom s těma dvěma USBčkama a s tím audioportem, takže nevidíte ty kabely, které vám jdou někam za stůl, máte vytažený jenom jediný kabel a to je v principu ten Thunderbolt, přes který připojete svůj počítač. Tahle věc slouží jako stolní záležitost. Není to úplně cestovní dock, můžete ho používat samozřejmě na cestě, pak potřebujete sebou vozit ten dock jako takovej, plus samozřejmě adaptér, který něco váží, má nějakou velikost. Takže mě to dává spíš smysl jako stabilní věc, kterou máte někde na stole, kde pracujete, přijete, zapojíte se přes Thunderbolt a vedle toho, že tady máte ty vstupy, které jsou blíž k vám, rovnou jako dostupně a můžete rychle připojit nějakou SD kartu nebo cokoliv potřebujete, USB-C, tak samozřejmě jste schopný jednak nabíjet počítač, použít všechny ty zapojené porty, které tady máte a zároveň disk, který je uvnitř. Samozřejmě Western Digital tam dává svoje NVMe disky, rychlost čtení zápisu 2,5 až 3000 MB za vteřinu, takže to je jako velmi rychlý. Oni to staví jako game dock, to znamená, je to určený hráčům, který potřebují na to ukládat data z her a nechtějí si rozšiřovat vnitřní kapacitu svých počítačů. Nebo sami víte, že třeba u MacBooku koupit si o jedno teda větší interní paměť, interní disk je samozřejmě relativně finančně náročný, takže řada lidí řeší tu variantu, že to má externě a v tom pracovním prostředí, kde jsou, tak prostě připojenou ten dock a pracují s ním. Ať už je to na gaming, nebo prostě na tom, že máte svoje pracovní data uložené na tom a máte k ním rychlej přístup. Jo. Což je za mě ten benefit, který tady primárně používám. Takže já mám sice jedno teda o MacBooku, pro který mi na cestování stačí, ale tady to můžu používat jako další druhý teda, který je dostupný v té dané lokalitě. To znamená, když jsem tady v práci, tak chci pracovat s nějakým datama, který mám tady na tom disku a nepotřebuji, když se sebou cestuju. Pokud to budete mít jako gaming a pravděpodobně k Windows, je to, že ono to má ze spodu jako RGB diody, takže si můžete měnit jako barvičky, což mi připomíná hodně jako gaming karty, který mě něco podobného. Pro mě to až tak jako klíčový úplně nebylo, ale pokud budete to připojovat k Windows počítači nebo přes bootcamp si stáhnete aplikaci Western Digital, tak si v podstatě to RGB můžete jako přinastavit tak, aby vám to ladilo s místností, ve které se nacházíte, takže může to být jako další benefit. Samozřejmě záleží na tom, jak pro vás tady ta jako funkcionalita je důležitá. Pro chlazení tady vzadu najdete větráček, který
aspoň nějaká to vnímá, může sloužit, pokud intenzivně používáte ten vnitřní disk. Důležitá věc, nemá SD kartu, nebo čtení SD karty, to znamená, pokud máte novější MacBook Pro, tak vám to až tak úplně nevadí, ale je potřeba to na to samozřejmě upozornit, pokud máte starší MacBook Pro a SD karty jsou pro vás důležitější, tak tady ta varianta, kterou já tady mám, SD karty nemá nebo nenabízí. Abych doplnil z mý zkušenosti, ten dock používám nějaký jako 1,5 měsíce a při běžné práci nebo ani vlastně intenzivnější, nebo při té práci, kterou já jsem na tom dělal, což bylo prostě používání toho disku a těch portů, tak vlastně jsem ten větrák neslyšel, jo? Takže není to o tom, že byste se museli bát, že přijdete a zapnete a tady se vám rozjede větrák. Pro mě to bylo neslyšitelný, nebo prostě se možná ani nesepnul, takže možná je to jenom takový jako plán B v případě, že ten dock budete využívat hodně intenzivně. Já jsem docela háklivý na jako větráky nebo spuštění větráku, takže nemám rád hluk a jsem rád, že tady to má tu variantu, kdy ten větrák může spustit, pokud to bude potřeba, a není to o tom, že to zapojíte a hned uslyšíte prostě x decibelů hluk, jak se vám tady točí jako větrák v nějakém doku, což je fajn. Věc, na kterou si musíte dávat pozor a musel jsem si na ní na začátku zvyknout, je to, že když odpojete ten Thunderbolt kabel, který vám samozřejmě nabíjí MacBook, umožňuje vám připojit ty porty, tak samozřejmě odpojete i ten externí disk a musíte ho nejdřív odpojit, než vytáhnete ten kabel. Zatímco když používáte jiný doky, tak zpravidla jeho jenom jako vyškubnete a jdete dál. Tady není ten scénář takový, že, jako, že skončíte práci, vyndáte dock, zakapnete počítač a odcházíte, protože když to uděláte, tak samozřejmě odpojíte ten NVM disk bez toho, abyste ho korektně odpojili od počítače. Ono samozřejmě, když na něj nebudete zapisovat a tak dále, tak by se nic nemělo stát, ale myslím si, že je korektně na to upozornit, že vlastně ten správný způsob, jak ten dock používat, když končíte, je prostě command E, když potřebujete jako použít zkratku, anebo prostě ve Finderu odpojit ten externí disk a pak teprve odpojit ten Thunderbolt od MacBooku. Úplně na závěr, 5letá záruka, něco, co si myslím, že u podobného produktu, kde pracujete s datama, ukládáte data, dává smysl. Pozor, pořád vždycky dodržujte pravidlo, že prostě máte zálohu u jakýchkoliv dat. Tady to třeba samo o sobě vlastně může fungovat jako Time Machine disk, to znamená připojíte to k Macu, ten Mac si své data zálohuje uvnitř, to znamená nepotřebujete rozšířit kapacitu pevného disku ve svém Macu, ale potřebujete data z Macu zálohovat. A tím, že to máte připojené přes Thunderbolt s tou rychlostí toho M2 disku, tak je to v podstatě otázka chvilky. A třeba to je jeden ze scénářů, který si dokážu představit. Backup na pevný médium, ne třeba někam do cloudu. Mně se tam líbila ta jednoduchá přístupnost portu, ale nezapomínejte, není tady HDMI, je tady DisplayPort 4.1, to znamená, já třeba používám kabel, který má na jednom konci DisplayPort, na druhém konci HDMI, když to připoju k televizi, a není tady čtečka SD karet v případě, že ji používáte a máte zařízení, který nemá v sobě. Čili to byl Western Digital Game Dock, těším se na zpětnou vazbu, co vy používáte z hlediska doku, jestli je potřebujete, nepotřebujete, anebo jestli jste už testovali i přímo tady tu variantu. Mějte se fajn, ahoj.